Dobrý, ještě jsem nenahrál svůj příšerný fail na kameni. Jaj. Lebo nie jsem kokoť. Nie. Fuj. Jsi kokoť. Nejsem. Tak jo. Ty vole, se mi to pak nechce stříhat. Dám to na YouTube, napíšu k tomu, že to je nesestříhaný. Všichni budou spokojení. Ups, auto. Ale čím jsi to musel blokovat, to bylo? Tak nějak, no. Ale ten tvůj klip je ku pointu? Můj klip, tenhle ten, co nahrám? No, zatím to, jaký jsem sráb, teďkom jsem ujel před nějakým týpkem. Který po mě střílel. A jedu ke geocache. A už po mě střílí další týpek. A nebo to je ten samej? Ne, to je jiný. Tak jo, tak já jim to jdu vrátit. Jo, nejdřív se jdu zafakovat. Please don't speak in global, keep it to side chat. You can also invite to group, okay? Talking group. Please don't want to speak in global tip. Či to video chceš uploadnout? A postup tvojí starý a mi trošku ječe začala mít rada? Jo, přesně kvůli tomu to nahrávám, aby měla ráda. Aby věděla, jaký jsem borec, popravdě. A aby tě ospadlila to, jak si je to sečo to zavku. Doufám, že to neuvidí v životě. Tuhle tu část budu muset vystřínout. Jseš uchyl. Já normálně vidím její výraz. Chudák. Tak čo je to 1 cm od seba, takže. Já jsem ho zabil! Oh! What? Jak? Jak se robíš pod kamerou, když jak si bude, že oh. No právě já říkám jako, že to je zázrak, ty vole. Jsem zabil týpka ještě na takovou vzdálenost. Borec. Však to uvidíš, jestli to uploadnu. Když jestli budeš říkat prasárny, tak ne. Ty vole, vidím, za hodinu to bude mít 50 giga a už mi začne mi to říkat, ty vole, že prej. Přesně to. Víš co? Ano. Že jsem gay. Já taky věci mám jednoterový hardware ještě čisto. No, já vím, no. Ty vole, kde je ten geocache? What the fuck? Jo, aha, až tam. Tak jo, tak mám ten geocache skoro. Jak máme? Kam mám jet? No. Jseš z kousek od Gagie Marine. Jsou tam enemíci v gunshopu? Jsou tam enemíci. Tak někde na východ od AG. Tak ty jsi při AG, ne? No, tak já nevím, jako. Mistr Bolda už mi zajímá. Do AG přímo, no ale dobře. No v Gunshipu jsou enemíci, no, tak já nevím. Jednoho z nich zrovna vidím. No dobře, sejdeme se někde v AG asi. Ano, trošku FPS drop, ale dobrý. Těší mě, že to není jako ve dvojce. Kdy vyjel si do města a... A příšerný to bylo. Brečel si, taky, doufám.
Já tě čekám, čo urobí a dej zepom. Se standalonem? Mhm. Jo, to, no, uvidíme, no. Já bych řekl jako, že to zatím vypadá celkem dobře. Ty vole, měl by sem něco říkat a komentovat tady, co dělám. Jedu tam, kam jsem řekl, že jedu. A kromě toho, nic. Tak aspoň mě některou část vystřínu. Nemusím komentovat gameplay, dělám gameplay tady na video, jo, a jo, to já jsem takovej kurá, uploaduju na YouTube. Ty jsi kokot. Já dělám komentary a dám si taky webcam, víš, aby viděli, jak se hraju, že to hraju. Ty vole, webcam, aby jsem si nemohl dát a nikdy by normálně mě mučili, aby jsem si ho dal. To je nejtrapnější normálně. Ale to, že si ho fakeuju, prosím tak. Hraju a jo, přesně tak. S tím souhlasím. Buď jsem takový tvrdák, nebo jsou všichni sraby. Já myslím, že si to fejkuju. Nevím. Ale ty jsi lama, ale ne tvrdák. Ale tam, jo, díky. Ale moje mladá, ta měla strach. Ale jenom z toho, nebo prej měla strach. Ale když ho viděla. Jo, jako viděla, tak se lekla. Další část, kterou musím vystřihnout. A když třeba to tam natruč nechám všechno. To by se mohli barát. A pak ti to ukážu. Pak mi ho ukážeš, Ty vole, ty jdeš horem, jo, tak já musím k tobě. Aby viděla, kdo na mě má špatný tady, kdo má tady ten špatný vliv na mě. O jasné, a potom se půjde vyspat zo mnou. No to teda nepůjde, hele jo. To by jsem tím... Já vybuchnem, myslím, že? Vybuchnem? Jo, tak re... Ale já nemám auto. No, já jsem to ejektor radšej. No, dobře, tak jako, že mám tu čtyřkolku, ale ta je taková trošku... trošku zná. Vybouchnul si jakože trošku jako až tak? Ne, já urobil jsem dvakrát frontflip a při tom druhém frontflipu jsem to ejektor a utěkal. Aha, tak to auto ještě už nežije, jo? Nebo žije? On žije, ale nemá ani to koleso, ani engine. Aha, tak jo, tak. Tak já jsem kousek od tebe. Já jsem tam dajem, že jsem našel magazín. MXM dává 100 nového. Jo, ten je dobrý. Ty jsou dobrý. Máš ten kulomet, určitě to kulomet, to nemůže být light assault rifle. To je assault rifle, no. Já nevím, píšu tam kulomet, ne, u toho. Nebo já nevím, podívej se do inventáře, tam je to napsané. Ale light machine gun, tak. Máš to na to nakliknutý? Ne. Dáme oba dva unload. Počkej. Jo, vidíme. Takový trošku... No. Tak já unloaduju teď. Object has been already unloaded. Škoda. Eber, Eberko, jo. Katiba, stará, máš na to její tlumiče, hele. Na Eberko? Jo. Je tu 7,62, ne? To je Weber 7,62. Jo. Tady na mě trochu... Já jsem skoro zaujatý ty 50 kalom, či tam ne? Jo, já jsem se tak díval. Tady na mě trošku jako straší teda, ale... A jo, 50 kalom, to pojď. ACOčko, Holosight, Škoda, no. Není tu nic pořádný. Kurva, kde to je? Little Bird pod nami. Tamhle to je, aha jo, to je Little Bird. Tak jo. Tak já sezmu asi, nevím no. Sezmu asi Eberku. Jsem na čepičku, to je nehlavně. Jo, vezmu si i ten tlumič na to. Jsou tu dva, tak jestli chceš jeden. No, mám sniper. Aha, tak jo. Musím vyfakovat. Jo, vyfakuj se. Tak to tam strč. Počkej, já se podívám, jestli tam ještě není čepička. No, strč to tam přece jenom. Dobrý, tak to není čepička už žádná.
gay. Jdem. Prostě jako úplně do ty vole. Cool odjezd budem mít, jo. Nic moc. A nemám to ani moc natočen. Dvakrát nic moc. Barba dojku to bylo lepší. To jo. Chybí plamen, no. Jo, tak teďkom byl malinký FPS drop, no, tak uvidíme. Uvidíme v městě. Fajn, kde chceš zastavit, hele? Ty to máš bez toho, bez sajtů? Teda osobičnýma sajtama, iron sajtama? Bagrlo, Polsko. Aha, jo, tak jo. Fuj, ty vole, asi to budu se vypnout. A budu si myslet ještě změnit trochu nastavení. Pohrát si tam s tím. Na levo je bedna. Dobrý spot. Třeba to někdo nechal. A v sobě má. No, tak vezmu si dalekohled. Ty vole, fakt ještě něco musím změnit. Ty vole, proč mám zapnutý anti-lazing? Kurva! Ne, dobrý, nekrešlo, ale už to tak vypadalo. Pomožím ti za tvoje skamy, počkej. Aha. Ty vole, mě zabij rovnou. Jsi moc milej, no. Tak jo, tak jdem. Shodil jsem anti-lazing a mělo by to být snad lepší, jo. No tak už nejdem. Proč jo? Protože si tomu... Přesně proto nejdem. Ty bylo blízko pro Boha. No, asi to stačilo zřejmě. To odpadlo asi tak 30 metrů od nás. Já bych jsem trošku ubral teda z těch 30 metrů, no. Tak 20 metrů. 15. No i tak by jsem to nečekal ani já. A víš, jaký jsem profík. Vygušila mi máme trojka. Máme další potom. Dobře. To je taky note, to samo, víš. No dobře, tak tohle co bude první část našeho gameplaye, teďkom to řeším.